Hezký den. Dnes budu odpovídat na otázku ženy, která by chtěla podpořit svoji maminku, aby se dokázala lépe vymezit a nebo nastavit ve vztahu s jejím mužem, to znamená s otcem té ženy, která se ptá. Milá Deniso, děkuji vám moc za to, co děláte. Sleduju vaše videa a vaše klidná slova mi dala sílu řešit můj problém s otcem a stát při mé mamince, jejíž světlo on pomalu zhasíná. Prosím vás, zkuste mě vyslechnout. Moje maminka už léta žije v bublině domnění, že tátovo chování je v pořádku. Já sama ještě stále nechápu, jak závažné vlastně jeho chování je, ale tím, že jsem od brzkého věku na intru, bytě, koleji, tak mám odstup a náhledy do rodin svých kamarádů a zjišťuju, že u nás pěstujeme něco nezdravého a že to už není zanedbatelná maličkost. Je to tolik bolavého, asi to musím vysvětlit na příkladu situace, takovýhle vzorec se opakuje denně. Poprosila jsem maminku, zda by mě odvezla na vlak. Maminka souhlasila, že prý ráda. Dozvěděl se to táta, rozkřičel se na mě, co si to dovoluju mamce přidělávat práci, že je stále jako můj taxíkář, a pak vynadal mamce, že proč mi říká, že to není problém, když toho má nad hlavu a za dva dny na dovolenou a ona musí všechno zbalit. Maminka po jeho vynadání přišla a pověděla mi, že je hloupá, že by nám taky dovolila všechno, že toho opravdu máme všichni hodně a že to nepůjde. Táta byl pak na mamku asi den uražený, jak je nezodpovědná. Tak dlouho mi trvalo pochopit, jak absurdní je tahle situace, jak táta obrazně kope do maminky a přitom křičí, ať do ní nekopeme. Je to obrazně řečeno, nikdy ji neuhodil. Mamince tím táta jako obvykle vzal právo se svobodně rozhodnout, stejně jako jí bere právo být nazlobená nebo smutná. A v takovém případě se uráží, co se na něj tváří jako kakabus. Máme takový zvyk, každý večer v 8 jdeme dolů a povídáme si, abychom byli jako rodina spolu, protože táta jinak hodně pracuje. Když je mamka nebo někdo z dětí, nedej bože všichni, to už je spiknutí, smutný nebo nazlobený nebo si nechce povídat, bojkotuje rodinnou pohodu a neváží si tátova těžce urvaného času pro rodinu. Často je na povídání takové dusno, že třeba jen sedíme a v křeči čekáme, kdy budeme moci odejít. Protože odejít dřív nebo na povídání nepřijít vůbec, to je oprátka. Pak člověk ví, že mu táta řekne, že si to bude pamatovat, že jak teda myslí, a že ať se jde navozit dvě kolečka dřeva, že si pak možná bude víc vážit svý rodiny. Táta už ale nevnímá kritiku, kterou mu někdo říká, neposlouchá, nechce poslouchat a přesycuje druhou stranu svými argumenty. On si na to musí přijít sám, říká vždycky maminka, jenže jak dlouho on bude na to přicházet, mami? Maminka se bojí, jelikož on si vždy všechno zdůvodní a odargumentuje a tvrdohlavě si dupne a ona je vždycky ta, která musí přijít se svěšenou hlavou. Já samozřejmě chápu, že trápení ostatních neslyší přes plačící, zanedbané své vlastní trápení a proto měla maminka samozřejmě vždy pochopení, ale myslím, že trápení narostlo do zhoupného patvaru a otravuje už příliš jeho široké okolí a nejvíce jeho nejmilovanější. Po poslední události, téměř identické s tou popsanou, už opravdu cítím, že se začíná něco pohybovat vpřed a proto píšu vám. Mluvila jsem s maminkou a ona sama už konečně chce vyhledat odbornou pomoc. Poradila jsem jí prve sama, aby získala sílu tátovi čelit. Už konečně chápe, že je něco špatně a neobhajuje tátovi útoky na ní. On je unavený, on to tak má, on je prostě takovej, on je můj životní učitel, trénuje mě, co vydržím. Pokud budete mít tu energii, dát tomu textu pozornost a natočit třeba video nebo napsat pár slov pro moji maminku, aby věděla, že to může změnit, budu vám moc vděčná. Takže co s tím? A je to moc hezký popis situací, které si myslím, že jsou možná častější, než bychom si mysleli, protože to, co se odehrává za těmi zavřenými dveřmi mnoha domovů, zkrátka pro ostatní často není vidět. A je dost pravděpodobné, že podobná dynamika se v posledním roce, kdy vlastně čelíme té pandemii a mnoho rodin zůstalo víc pohromadě, než by jim bylo milé a než by pro ně třeba i bylo zdravé,
tak se i tato dynamika, pokud někde už existovala, mohla navíc ještě vyhrotit skrz tu určitou existenční nejistotu, která na mnoho lidí doléhá, skrz tu fyzickou blízkost, která pro řadu párů a rodin byla nezvyklá a tak dále a tak podobně. Takže jednak každý sám za sebe čelí určitým tlakům a pak jsou to ty tlaky, které se násobí mezi sebou navzájem. Já bych chtěla určitým způsobem ocenit to uvědomění, aha, takhle, jak to funguje u nás doma, to asi není běžné, to asi by mohlo vypadat jinak. A nám se to může zdát samozřejmé, kdo jsme zažívali a máme nastavenou jinou životní dynamiku, jenže pochopitelně to prostředí, do kterého se narodíme a ve kterém vyrůstáme, ve kterém žijeme, tak my si na to zvykáme, že to je norma, že tak to je, že to je v pořádku, že takhle to třeba bývá i všude jinde. Zkrátka je pro nás přirozené nespochybňovat tu realitu, ve které žijeme. Zkrátka ji žijeme, jakože tak to je, hotovo, nějak se s tím musím vypořádat. A někdy, tak jak bylo napsáno v tom dotazu, je zdravé se podívat, aha, tady to chodí trošku jinak, tady to chodí trošku jinak. Možná něco z toho, co zažíváme doma, není úplně zdravá dynamika a bylo by dobré s tím něco dělat. Taky se říká, že žábu uvaříme pomalu. A to znamená, že si na ty věci, které pro nás mohou být ve výsledku třeba i devastující, zkrátka zvykáme krůček za krůčkem, až nám to vůbec nepřijde divné, i když na začátku by nám to třeba divné mohlo připadat. No ale teď už k té samotné otázce, co s tím a jak vlastně pomoci někomu, kdo žije v takové nezdravé dynamice vztahové, jaké kroky udělat pro to, abychom se z toho, na co jsme si tak zvykli a do čeho jsme tak vklesnutí, máme to tak zažité, že to považujeme za běžné, normální a přitom nám to škodí, jak to změnit, jak se z toho vymanit. A tady je důležité taky pochopit, že samozřejmě ta vztahová dynamika je záležitostí dvou lidí a že může být i křehká hranice poznat, kdy opravdu žiju s tyranem, s člověkem, který mi škodí a který se vlastně žádným způsobem nezmění, i když v to třeba doufáme. A to nejlepší, co můžeme udělat, je vzít nohy na ramena nebo si zbalit kufry. A já říkám, že bývá tenká hranice mezi tímhle modelem, kdy je to opravdu, aha, pozor, tyranie, manipulace, vždycky to tak bude, je to nezdravé, je to toxické, musím pryč. A kdy udělat to rozhodnutí, aha, tady je určitá bolavá vztahová dynamika, není to zdravé a měli bychom to napravit. Jo? A znovu říkám, je tenká hranice mezi tím poznat, kdy je to A nebo B, kdy mám utéct, odejít, zbalit ty kufry a vzdát se toho vztahu a kdy mám usilovat o nápravu. V tom dotazu bylo i zmíněno, že tam nedochází k fyzickému násilí, že se spíš jedná právě o takovou psychickou tyranii, dalo by se říct, a určité psychické utlačování. A já bych teď řekla pár slov k tomu, co může udělat ta žena, maminka, na kterou byl ten dotaz mířený. A jak ono se říká, tam, kde není poutko, tam se ani nezachytne ten určitý pomyslný háček. To znamená, že pokud jsme v kontaktu s někým, kdo nás psychicky utlačuje, ponižuje, vede nás do určitého strádání, tak ono se to pochopitelně může dít zejména tehdy, když my tomu dáme prostor. To znamená, že vlastně tam máme připravený ten háček, nebo to poutko, do kterého se ten háček pomyslný může zaháknout. A takhle ta dynamika funguje. A tím pádem z toho vyplývá, že ten nejdůležitější krok, za předpokladu, že chceme v tom vztahu zůstat, nechceme z něj odcházet, máme zájem o změnu té vztahové dynamiky a ne o opuštění vztahu, tak tím klíčem bývá, že teda se potřebujeme podívat, jak popracovat s tím vlastním poutkem, jak to udělat,
abychom sami rozpoznali, že třeba nemusíme na ty slova reagovat tím, že hned poslechneme ten nějaký příkaz nebo vyjádřené přání, že si nebudeme hned všechno brát osobně a tak dále a tak podobně. A to souvisí s tou vnitřní cestou. Ne vždycky je to jednoduché to udělat přímo v tom daném vztahu, ve kterém jsme zaklesnutí. A ono může být užitečné si jako poodstoupit a to nám umožňuje dívat se na svět jinýma očima. Ale někdy bývá těžké i to poodstoupit si. Mně tam jako hlavní téma vyvstává, že co je naprosto klíčové pro kohokoliv, kdo žije v podobné dynamice, je budovat svoji vlastní sílu zevnitř. A to platí v případě, ať už z toxického vztahu odcházíme, anebo se rozhodneme ten toxický vztah měnit a vlastně nastolit nějaké nové principy komunikace, jednání a podobně. Ale i kdybychom se rozhodli pro ten odchod, tak stejně tím dalším krokem je určité léčení vztahu k sobě. Protože my i ve vztazích jsme vždycky dva a tím, co říkáme, ale i tím, co neříkáme, tím, co neverbálně žijeme a vyjadřujeme, vlastně komunikujeme takový, možná dalo by se říct, i návod, jak s námi ten druhý člověk smí a nesmí zacházet. A tohle je nesmírně důležité pochopit, protože se nejedná pouze o slova, ale i o určité signály, které my vyzařujeme skrz náš pohled, držení těla, naše jednání. A v podstatě my chodíme po světě a jako kdybychom těm ostatním dávali mapu nebo návod, takhle funguju a takhle se mnou zacházejí. Pochopitelně je devastující, pokud máme ze svého vlastního života, a to zahrnuje právě i výchovu a tak dále, to, na co jsme si zvykli a co jsme převzali jako normu, tak ono nám to někdy právě dává i takovou zdeformovanou mapu, která nám neslouží dobře, nepodporuje nás a my to pak potřebujeme v průběhu toho života narovnat. A jak to narovnat? Narovnáváme to tím, že k sobě potřebujeme se naučit mít láskyplný podporující vztah. Což je něco, co často třeba právě v tom raném dětství už bylo nějakým způsobem pošroumáno, že naši rodiče třeba nevěděli, jak nás mají bezpodmínečně milovat a tak kladli podmínku té lásce, tohle musíš splňovat, takhle musíš fungovat, tohle nesmíš, tohle musíš. Abychom si zasloužili tu lásku, tak jsme se naučili na to reagovat, protože jako děti celý náš svět je naše rodina, naši rodiče, a my to přijímáme jako normu. No a pochopitelně se úplně nedá zlobit na takové rodiče, protože pokud vám rodiče v nějakém ohledu dělali peklo, tak si představte, jaké oni sami pravděpodobně měli dětství. Většinou to bývá mnohem hrůznější a tvrdší, než co oni pak předávají dál na své děti. A tohle je taky důležité mít na paměti, ne jako omluvu, ne jako něco, kvůli čemu bychom měli tolerovat nepřípustné chování, ale jako určitý větší obraz, určitou větší hloubku toho porozumění, co se vlastně děje v tom člověku, který je třeba tyranem, anebo který si nechá všechno líbit. A neodsuzovali, neposuzovali. Nicméně i v tom všem se potřebujeme naučit sami sebe chránit. A jak už jsem říkala, tou definitivní ochranou je určité ukotvení se v sobě a láskyplný, respektuplný přístup k sobě sama. Což někdy bývá jako naučit se plavat na poušti. Protože my v tom vákuu toho, co jsme třeba nezažili, a mnoho lidí nezažilo, pravděpodobně nikdo nezažil 100% bezpodmínečnou ultrazdravou lásku. Většina z nás jsme zažili výchovu, která byla velmi láskyplná, ale která mohla být i v nějakých ohledech nespravedlivá a zkrátka zabarvená zase tou bolestí těch našich rodičů. A my máme příležitost potom v průběhu života tu lásku dosycovat i tam, kde nebyla. A vlastně se naučit mít sami sebe rádi bezpodmínečně, i pokud tam je na začátku nějaké vákuum, kdy my vlastně nevíme, jak se to dělá, nevíme pořádně,
jak to vypadá. Protože až když my sami sobě jsme tím nejlepším přítelem, tou nejlepší podporou, tou láskyplnou oporou, teprve potom dokážeme tuhle dynamiku naplno prožívat i ve vztazích s ostatními. My se dokonce díky tomu otevíráme té lásce, aby k nám proudila i od ostatních, a současně se stáváme nekompatibilní s tím, co není láska. Takže náš láskyplný postoj k sobě sama, láskyplné ukotvení se v sobě, to znamená přijetí sebe sama se vším všudy, přijetí sebe sama se všemi svými pocity, potřebami, přáními, a přijetí se i s tím, co se nám třeba nepovedlo v životě, a že se za to neviníme, nebičujeme se v duchu za to, co jsme pokazili, ale dokážeme s určitým pochopením a láskyplnou podporou přistupovat k sobě sama ve všech životních situacích, jakoby postavit se za sebe sama, tak to je to, co nás ve výsledku i chrání před tím, aby k nám ostatní byli neláskyplní, nespravedliví, tyranizující, manipulativní a podobně. Protože my s tím pak už nejsme kompatibilní. Pak už tam není to pomyslné poutko, do kterého by se něco, co není láska, zaháklo. Současně, když jsme takhle ukotvení v té lásce, v sobě, tak máme i mnohem větší kapacitu nejenom se vymezit proti tomu, co není zdravé a co nám škodí, ale současně máme i větší kapacitu v takové větší hloubce pochopit, odkud třeba pramení to nelaskavé chování někoho jiného. A není to proto, abychom ho bezmezně omlouvali a trpěli, strádali v jeho přítomnosti, ale proto, aby nám to nedrnkalo na naše vlastní nervy, aby nás to tak netahalo a nemanipulovalo vlastně. Abychom pochopili, odkud pramení to, které chování, abychom třeba i viděli tu hlubší bolest, která je zatím, protože ti, kdo ostatní trápí, tyranizují, manipulují, většinou to opravdu dělají z takové hluboké vnitřní bolesti, což nemá sloužit jako omluva, ale jako takové hlubší pochopení. Je to hlubší forma soucitu, soucítění, kdy my víme do větší hloubky, co se v tom druhém děje. A to nám ale dává i větší odstup, abychom na to nereagovali osobně, aby nás to nedráždilo, neničilo a tak dále a tak podobně. A proto ten hlavní krok, který bych poradila mamince, na kterou se ta zatelka ptá, ale i tazatelce, protože v té rodinné dynamice vyrostla a bude užitečné vlastně si projít podobnou cestu, je posilování toho láskyplného vztahu k sobě. A to znamená velmi, jednak samozřejmě jako přijmout sama sebe ve svém těle, to, jak vypadám, ale přijmout i všechny své myšlenky, přijmout všechny své pocity, a dokázat stát si za svými přáními, za svými potřebami a vnímat to jako něco důležitého, plnohodnotného a krůček za krůčkem se učit vyživovat sebe sama, naplňovat své potřeby a dovolit si snít a žít svá přání a přijímat sebe sama se vším, co prožíváme, se vším, co cítíme. Takže se například nevinit za to, že mám špatnou náladu, nevinit se za to, že jsem z něčeho smutná, nevinit se za to, že jsem z něčeho vzteklá. To jsou příklady nelásky k sobě sama, když je mi smutno a sama sebe nemám ráda za to, že mi je smutno, když mě něco frustruje a snažím se, aby mě to nefrustrovalo. Jo, to přijetí vlastních pocitů znamená, že já si dovolím vnímat a s takovou jako hladivou láskyplností přijmout i ty svoje vlastní hrany a propady a špatné nálady a podobně. A to je něco, co nám do života pak dává mnohem větší sílu a určitou lehkost a klid,
To je to, co nám přináší ukotvení v sobě, protože my se pak už nesnažíme usilovně být někým jiným, než jsme, být nějak jinak, než jsme, ale dává nám to prostor jakoby spočinout a být. A to je ten obrovský klid, který nám dodává sílu a díky kterému my najednou dokážeme procházet i velmi náročné situace úplně jiným způsobem. A čím víc jsme takto ukotvení, tím větší je i dopad toho našeho chování, jednání, ale už jenom bytí, aniž bychom něco dělali, tak tím silnější je ten dopad našeho bytí na naše okolí. Jo? Jak kdyby to naše energetické pole najednou komunikuje. Tohle ano, tohle ne, tohle potřebuji, tohle nechci, to nepřijímám a to se mě nedotýká. A my skutečně i v tom nehmotném energetickém prostoru najednou vytváříme mnohem víc příležitostí, jak si přitáhnout lásku, jak si přitáhnout podporu. A jakoby to naše energetické pole doslova neutralizuje a odráží to bolavé, co v opačném případě naopak přitahujeme. Jo? Takže pokud my v sobě například máme nějaké hluboké přesvědčení, že nemáme cenu, že za nic nestojíme, že jsme neschopní, nešikovní, že nemáme právo prožívat to, co prožíváme, a tyhle pocity se většinou ukotvují v raném dětství na základě toho rodinného prostředí, které máme kolem sebe, a pokud my v tom zůstaneme, tak máme velkou šanci, že vstoupíme do vztahu, který nás v tomto nezdravém přesvědčení o sobě sama bude nadále utvrzovat. A nám je v tom vlastně dobře, protože se cítíme jako doma a říkáme si, aha, tohle je ta láska, i když je to obrovská bolest, ale je to nějakým způsobem s námi kompatibilní. Což neznamená, že je to fatální a že bychom tímhle způsobem měli do konce života žít, protože jako lidé máme možnost, schopnost a dar si věci zvědomovat. A to zvědomování nám dává určitý odstup a prostor si poodstoupit od toho, co je pro nás nezdravé a toxické. A tou transformační silou pro daný kontext je opravdu láskyplné sebepřijetí. A to můžou být takové malé krůčky, které děláme den za dnem, kdy se dokážeme, kdy si dovolíme naslouchat svým vlastním potřebám, pocitům a kdy jsme jemní a láskyplní k sobě sama. A opravdu tuhle cestu může mít po malých krůčcích, kdy si dopřejeme, já nevím, 10 minut času pro sebe, hodinu pro sebe, dopřejeme si koupit si pro sebe něco, co bychom si jindy nedopřáli, nebo si dát něco k snědku, co bychom si jindy nedopřáli. A zkrátka se učíme vnímat a cítit své vlastní potřeby a podporovat sebe sama, tak jako bychom podporovali svou nejlepší kamarádku a podobně. A tohle přesně má dopad i na naše vztahy. Protože pak my přitahujeme mnohem víc láskyplných projevů z prostoru kolem nás a naopak energeticky odpuzujeme ty projevy nelásky, manipulace a tyranie. A to je ve výsledku ten lék na danou situaci. A věřím, že je jediný lék. Protože pokud odejdeme z toxického vztahu a neuděláme ty potřebné kroky, o kterých mluvím, v tom sebepřijetí, sebelásce, to, že se opravdu naučíme znát sebe sama a podporovat sebe sama, tak pokud tam k těmto krokům nedojde, tak buď to jsme předurčení k tomu, abychom zůstali sami, anebo vlastně nebudeme připraveni vstoupit do vztahu, který je láskyplný a podporující, protože s tím nerezonujeme. Takže třeba vstoupíme do dalšího vztahu, který bude mít podobnou dynamiku. A tím nechci nikoho vyděsit, protože to, že jsme byli ve vztahu, kde byla určitá forma bolesti, manipulace a tyranie, neznamená, že další vztah by měl vypadat úplně stejným způsobem.
Ale je důležité tam udělat ten mezikrok toho hlubšího sebepoznání, nasycení sebe sama. A také je možné, co chci zdůraznit, že nebývá jako vždycky cesta jenom opustit ten vztah, který je bolavý a toxický. Někdy se může dít i to, že jak my se měníme uvnitř, tak se mění ten partner vedle nás. Ono se to teda děje vždycky. Ale nechci tím zase říct, že byste měli magickou moc změnit někoho, kdo vás opravdu doma týrá a tak dále. Zkrátka, někdy je dobré si z toho podstoupit a odejít. Někdy tou vnitřní proměnou zažijete transformaci v rámci daného vztahu, kdy se pak najednou objevuje víc respektu i na té druhé straně. Protože my máme obrovskou moc měnit vztahy v našem životě tím, že měníme vztah v sobě. A o tomhle tématu je i můj měsíční online program Láska je tvůj zdroj, který jsem vytvořila právě proto, abych ženám pomohla nasytit se víc tím láskyplným postojem k sobě sama. Protože je to něco, co nám v naší společnosti pořád ještě chybí, kdy my žijeme vlastně z toho generačního poselství, kde často bylo hodně nelásky, kdy naše babičky, prababičky, maminky nezažívaly nějaké optimální, vyživující lásky, plné prostředí. Někdy tam byla spousta dramatů, někdy spousta násilí, někdy tam byla tichá domácnost, někdy tam byla láska podmíněná tím, že to dítě dělalo to, co se správně má dělat a tak dále a tak podobně. Takže řada z nás v tomhle ohledu máme určitý deficit, který ale můžeme znovu nasytit a je to opravdu klíčové téma pro všechny oblasti našeho života. Takže stojí za to mu věnovat pozornost, protože je to ta pomyslná magická hůlka, která pak mění všechny další vztahy v našem životě, ať už je to vztah s partnerem, s dětmi, vztahy v práci, vztahy se všemi dalšími lidmi. Všechny ty vztahy jsou zabarvené tím, jaký vztah máme my sami k sobě. A pokud je to téma, které ti rezonuje a kde cítíš, že je prostor se víc vyživit, inspirovat, nasytit a něco skutečně proměnit, tak ten další krok a moje srdečná pozvánka je do programu Láska je tvůj zdroj, kterým provázím v té online podobě po dobu jednoho měsíce. Je to program se 4 bloky, 4 týdny a každý ten týden je věnovaný jednomu tématu. Je to téma vnitřní holčičky, toho vnitřního dítěte, vlastní kreativity, naší schopnosti naslouchat svým vlastním přáním a snům a uvádět je do reality. Je to téma našeho těla a přijetí svého těla. Je to téma našich emocí a opravdu schopnost naslouchat, vnímat své pocity a naplňovat své potřeby, nepotlačovat svoje pocity, neříkat si stále dokola, že já jsem špatně a tohle bych cítit neměla, ale naopak dovolit si prožívat, ctít a využívat svoje pocity jako takový radar, kompas. No a v neposlední řadě je tam téma maminky a vztahu s maminkou, který je pro nás ženy velmi důležitý, vztah s tátou taky, ale tomu je zase věnovaný jiný program, Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Ale v tom programu Láska je tvůj zdroj procházíme vztah s maminkou, protože on velmi určuje to, jak vnímáme sebe sama jako ženu. A proto je v tom programu i zařazeno nejenom téma maminky, ale i takové léčení celé té ženské linie, která významným způsobem určuje, jak se v životě cítíme jako ženy. Tak to je moje srdečné doporučení. Je to program, který lze projít vlastním tempem i ve vlastním rytmu. Sice je nastavený na jeden měsíc, ale přístup k tomu programu pak zůstává celý rok. A je jedinečný tím, že to není pouze online program, kde se otevírají jednotlivé akční kroky, informační videa, meditace, prožitková cvičení,
kde odpovídám na otázky, které jsou aktuální pro tu danou skupinu, ale kde je i velmi silná interakce té skupiny žen, které do programu vstupují. A my za tímto účelem máme vytvořenou uzavřenou facebookovou skupinu, která je už sama o sobě velmi transformační, velmi hluboká a musím říct, že i mě samotnou velmi vyživuje a inspiruje číst si ty obrovsky hluboké příběhy a zkušenosti žen, které oni tam sdílí. A vlastně i v té facebookové skupině dochází k tomu, čemu já říkám léčení příběhem a inspirace příběhem, protože do tak velké hloubky v tom sdílení se dostáváme docela málo kdy v našich životech a tolikrát jsem četla i příspěvky ve stylu, tak já jsem tady vůbec dílet nechtěla, chtěla jsem být jenom jako tou čtenářkou těch příběhů, ale když tady čtu vaše zkušenosti, tak se musím taky podělit. Takže i tohle je velmi vyživující rovina toho kurzu, která je velmi jedinečná pro to dané seskupení žen a je to velká podpora v těch vlastních krocích, které jdeme, protože ta témata, o kterých jsem mluvila, někdy vyvolávají rezistenci a je velmi, velmi podporující přečíst si pak příběh ženy, která třeba píše, jo, když jsem četla o těch úkolech, co mám udělat s mámou, no to jsem si říkala, že to nikdy, že to nedám prostě, to je strašně těžký pro mě, ale pak jsem do toho šla a má to obrovský výsledky, vztah s maminkou je jiný, zatímco dřív byla nesnesitelná, tak si najednou povídáme a měli jsme spolu hezký čas a tak dále a tak podobně. Takže i ty příběhy můžou být takovým významným zdrojem podpory a inspirace i dodávají odvahu, že to opravdu jde. Tak to je další taková rovina toho kurzu, která je velmi specifická právě pro Láska je tvůj zdroj a bývá důležitou součástí toho osobního posouvání se. Ale i bez toho je ten kurz velmi výživný a tvořila jsem ho tak, aby se do něj snadno mohly zapojit ženy jakékoliv věkové skupiny a jakékoliv životní situace a jakékoliv časové situace. A tedy ženy, které jsou úplně připravené na ten program a mají prostor se do něj vnořit a dávají do toho všechno, ale i ženy, které jsou třeba velmi pracovně vytížené nebo maminkovsky vytížené a vědí, že potřebují jít v pomalejším tempu, ale přece. Tak i na to je ten formát nastavený, aby si ho každá žena mohla sledovat, když potřebuje a jak potřebuje a čerpat z něj nejenom po dobu těch 4 týdnů, ale ještě i celý další rok. Tak to by byl můj lék a moje inspirace k situaci popsané na začátku tohoto videa a v mnoha dalších příbuzných situacích. A v neposlední řadě bych ještě chtěla k tomu tématu určité manipulace anebo třeba dokonce i psychické tyranie dodat, že v těchto situacích bývá užitečné vyhledat i individuálně odbornou pomoc, protože někdy opravdu bývá důležité, abychom se z toho, v čem žijeme, dostali za aktivní pomoci někoho druhého, kdo nás bude provázet, kdo nám bude nastavovat to zrcadlo určitým způsobem, kdo bude korigovat to, co my přijímáme jako normální. A tohle ve spojení s tím aktivním tvořením láskyplného vztahu k sobě a tím narovnáváním a uzdravováním toho v nás, co s láskou kompatibilní není, tak to bych doporučila jako kroky opravdu k účinné změně, která se může projevit během pár týdnů velmi, velmi výrazným způsobem. Takže moc, moc držím palce. A pro ty z vás, kdo mě tady třeba sledujete poprvé, tak najdete mnoho dalších zdrojů na mém webu denisapalečková.cz. A můžete se také podívat, porozhlednout po mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková, přihlásit se k odběru, protože tam najdete mnoho další inspirace týkající se vztahů v našem životě, včetně vztahů k sobě a intimity. Mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.